tak může být nastělit dveře, ty vole. Mám blbej zvolek, vole. Takže když je zataženo, to funguje.
a komín, jo. Už je pod vlakem, jo, tak jako, tak se vykoupete dva a ten třetí už jako... Dobře, my jsme si povídali o politikách. Vy jste odsaď. Tady odsaď. Přímo ode mě tady z domova. Ne, tady odsaď. Přímo z domova tady, jak jsem já. Vy tady máte domov? Tady ne. Vy jste odsaď jako z Turnova. No. To dostalo se na držku, ale já vůbec nevím, co tady je. A se to dozvím, budu hodně překvapený. Asi jo. Ta věc, já ji potřebuju. Kterou? Ta tady tu novou, turnovskou. Kterou turnovskou? Tady tu, co jste mi tady, co se dělá. Co jste moc. Hele, my jsme toho vymysleli víc, jo. Že pravda je, že dost věcí se neuměl. No, třeba jsme měli jako trakaře jsme vymysleli, jo, útočný trakaře. Do trakaře natlučete hřeby dopředu, jeden to vebe, vyrazíte proti nepříteli. Jo, moc se to neusvědčilo. Myslím, že prostě jaký trakaře nejde, prostě jako funguje normálně pravačku pěstí na solár, ne to. Vy máte restauraci. Velkou restauraci. Obrovská, dal bych říct, až skoro jídelna. No, jídelna. Obrovská. Obrovská. Nedohlí. No, spíš nedohlí. Když bych chtěl přejít, tyhle tak jinde přeběhnu. Ne, určitě. Ne. Velká jídelna. Zastřešená. Ne. Počili to. Jo, to je širá restaurace. Pro trendy. No, tak dá se to tak. A já tam, a čím se tam jí v jídelně? Rukama. Příbory nejsou. No jako málo. Takže to nebude úplně jídelná. No není to skutečně. Nebude to ani tak možná velký, co jak jsem si myslel? Ne, velký to je. Je to velký to je. K tomu příboru, jo? No. Zkoušeli jste někdy někoho ukonceřovanýho podat lidičku? U nás to zkoušeli. Vy jste zcizeni. No jo. Vy máte tu restauraci jinde, než čekám. No, tak jako, bylo by to dobrý, kdybych jako byl centrum, kdybych to měl, ale jakože na stavbáce dostali strašně na pěču třeba. Ten jsem tam, proč jsem tam, prostě. Já si škodovka nebyla teď. Takže ty jsi dělat auta v Nělecku. Jo, Německo. Ty jsi z Německa. No, jsem. Byl jsi ve válce. Ne. Znáš si se s Gebelsem? No, byli jsi vypravený. To by vyprávěli o Gebelsovi. Jo. Máš uši? Zkoušel jsi někdy pocat ty grát. Dobře, zkoušel jsi někdy pocat ty grát. Já? No. Kvůli tomu, že se ti nechce chcát, nebo že se nesedám, že? Zkoušel jsem napsat na pátera. Na pátera. Vyčový páter. A to je ten opustí super. Páter Bušek? No. Tak toho jsem pohcal. Nás bylo 800 tigrů. U vás bylo? 800 tigrů, vole. To je zlovo, vole. 800 tigrů. Plus minus. Plus minus 800 tigrů. Vás bylo na tomě, kde bylo 700. Na čem? Na poli. Na poli? A půl 40 za rybníky.
boty pro mě. Boty? A ty vole, už se blížíme, ty jsi ze Zlína. Boty, k čemu byly tak, ty máš boty? No, jako zůstalo by tak pár. Čepice. Ty máš obchod, neprodáváš tygry a boty. A čepice. Super, ty vole. No, ale párky jsou bůhne. Jedno tygra, 62 kvůli hlavy a 46. To je za pičově, to bylo. Tak vy teda, vy se opavujete, vy furt pořád. Dobře. Když je pod prakem, opavujete se taky. Vy se neopavujete, jakože se normálně opavujete, ale vy se opavujete, že vás někdo opavuje. No, on se opaluje horkým olejem. Odtahuju se já, že jo. Ty vypíš u ohně. Jsem ty tak, mějte jednou z ty grevce a horkej olej. A co jsi viděl v práci koně, ty vole? Grev. Já mám koně sami strochy. Ty jsi viděl někoho srát, vole? Ministra zahraničí. Super, tak no je. Odborné otázky rozumíte, jak tak máme za sebou. Ještě takový máte smadr. Ty seš na střeše? No jsem byl, mám na poli a co tady je na střeše.
tebe se suší na střeše. No nevím, jestli je ten nejsprávnější výraz suší, no ale je tak. Prostě tam se. Jseš tam už na ovnu, ale jseš na střeše. No úplně ne, něco z toho jako leze. Jako ale prostě jako, víš co? Dobře. Jako rychlou varnu, na dva čaje třeba. Na dva čaje jste vyleze. No, ještě děláte rychlou varnu kondici. V čem? Rychlou varnu. A jsi mě chytal, pane. Jste měl čaj nikdy, vole. Já teda musím říct, že rychlost taky není úplně jako přítel. Pri Hirošimu, to byly fofry. Dobrá. Nemůžu. Ty jsi druhý světový války. Počkej, vole, ty jsi vole bitva nějaká. No, ne. O Stalingrad? Ale mám přeházený písmenka, vole. Dělaj s kožešinama. Kožešinama? Jo, tak a píčo mi nahlubatá, co se ptáš, vole, kožešina. Dělat s kožešinama, když je potřeba? Tak jo, vymyslel jsem kožešinovej ochranný oblek, ale probíhne se to. No, tak to není karatur, no, že ne, to je karatur, no, že ne. Nevím, vole, lištičku mají ve znaku. Lištičku? Jdete do prdele s lištičkou. Vole, vole, lidi tady má lištičku, kdo mají ve znaku. Lištička, vidíš, jak prdele. Kdo s lištičkou vůbec bavit, bude to taková hotovo. Já si je, stále nic pořadí neexistuje, tamhle lištička. Ty do prdele lištičko. Tam nebudeš poručet lištičko za sebe. Já myslím, aby peníze kam budeme chtít. Přesně tak, za vás, kurvena. Přesně, vole. Přesně, vole. Vejří králiška, ty vole, hovno. Ty vole, hovno, blbáliška, je blbá. Vole, ochcel rám. Jo? Já ochcel vám co? Havla? Takže, nemůžu slovat. Jsi nebyl do revoluce? Byl. Tak jsi nebyl na nebu revoluce. Byl. Tak jsi na Ravla. Ne. Jsme se dostali do kruhu, ty vole. Dobro. Vy na revoluce. Naše revoluce. V Turnově. Na Turnovská revoluce. My jsme s ním pivěli. Já se teda jednu obrat a páč blbě ví. A jsi s nima vyběh a blbě vole vidíš. No? Bůh se spovrátá, vole. Počkej, vole, za to běhne z Turnova? To nevím. Ty jsi vyjebal z Václava. No? Co mě bude poručuje Václav? A to už lištičkou do prdě. Ty jsi v jiný revoluce, bo. Měl jsi vození s zemíkama. No, ne, trakaře. Trakaře. Dobrý skopy, bo. Vosy, bole, si. A, rybí, aha, aha. Jančiška. No.
odkud by byl, vole? Ze Staměstavy. Já Čiška ze Soběstavy, to je pičovina, vole, co to je, vole? To si svoje. Strocnované. Není strocnované. Já Čiška, vole, to ti to prdele. Já Jan Čiška z Turnova, vole? Taky z Turnova. Okej, no. Uvůli, co bych se přijde, neví, kolik tady mají věcí. Co bych se chce šetřit dneska, že jo? Podívám, co můžu, no. Ty šetříš? V podstatě jo, no. Chceš žít nějaký? Ne, já jsem zase taky Němec. Němec, vole. Nebo jako z Německa. Z Německa. Jestli jsem z toho stál, tak jako mnou šetřit. Ty jsi z Německa a ušetříš, z Polska neušetříš. No, když jsem jako tady, jsem z toho Německa, tak jsem tady teďka na pohodě jako nasával tu atmosféru. Snažím se to přidat, no. Jsi jako německý topinkovač, ty vole. No, volský oko rovnou, jo. Chceš něco teplýho, vole? Chceš nějaký teplý německý zpěvák? Ne, to ne, no, spíchám, já jsem potichej. Potichej seš. Potichej, vole. Se tak ležím, no, tak pololežím, spíš jako. Z Německa ušetříš, spolka neušetříš, že si tak tady povoležím, je mi tady dobře na nasávám atmosféru, kde se to provadí, že nějaká hudba, ale... Cože? Ne nasávám tu atmosféru, ale proč to... Přijímám to, proč to, a energie, jako tě, jako... Jdou do tebe nějaký smrady? To ne, to nepouště. Ale do tebe jestli jdou. Smrady? Nejdou do mě, ale... Výpady? Výpady? Z tebe jdou? No to fakt, ve výsledku země můžou být i výpady, ale hodiny ze mě jdou. Hodiny jste vedou? Super. Kilo hodin. Kilo hodin. Přesně, hodiny se vážně, vole, to je normální. Hodina jim, vole, já si když škodě chtěla hodina. Už nech o 11 nechá víc, já si to nechtěl, to bude to. Já to vedu kladíčkem, já to slovo odlobím. Na kilo hodiny, v pohodě, super ty vole. Kilo hodin. Ty vole, ty jsi elektroměr. Nešel, ne? No, nešel, jsi vole. Co jsi říká, ale kde jsi? Co jsi ještě na ty vole? No, znám to. Se znáš, jsi kilovat. Kilovat hodin nám. No, vlastně. Ne, to ne. Ty se znáš, jsi elektroměr. No, kilovat hodin nám asi znám, ale elektroměr je taky, no. Tak a posílám to tam. Prodejte to elektrárně. Vole! Jasně! Ha! Jo! Nevím! Nevím, vole, opaluj se! Solární elektrárna! Není! Solární panel! Dobrý den.